Takže ahoj, já vás zdravím. Uděláme si menší díl na tour. Začneme vchodem. Tady jsou svářečské věci na sváření. Jak můžete vidět, maska, ty elektrody. Potom vstupujeme do dílny. Po levici máme tady různé spreje, barvy, odlakovače, nerezové věci, hnusotiny, tady máme pásky, tady ty rukavice, bezpečnost na prvním místě, další harampádí, tady je prostě směsice všeho. Jo? Tak, potom se přesouváme sem. Tady máme různé šroubky, věci, stůl menší, pracovní,